12. prosince 2009 proběhly líšenské Vánoce konané na Dělnickém domě v Líšni. Program byl opravdu nabitý. V dopoledním bloku vystoupili nejmenší a v odpoledním bloku pak žáci základních škol a základní umělecké školy Antonína Doležala. Takže jako první bych přivítala na pódium taneční skupinu Střevíčky z tělovýchovné jednoty Sokol Brno Líšeň. Budou vystupovat děti 4 až 12 let a v této podobě fungují teprve jeden rok, takže určitě odvedli veliký kus práce a máme se na co těšit. Tradice líšenských Vánoc vznikla před 7 lety. První ročníky, myslím, že to byly 4, se konaly v prostoru zastávky Jírova u naší radnice. Před 3 lety jsme tuto akci přesunuli sem do interiéru Dělnického domu, kde, jak uznáte, je přece jenom hodnější a hlavně teplejší prostředí. Zde se prezentují právě výsledky volnočasových aktivit našich základních škol a také to, co se v mateřských školkách, kterých čítáme, asi 9 školek máme v Líšni, tak to, co se našim všem malé děti naučili. Závěrem mi dovolte popřát všem líšenským občanům velmi příjemné Vánoce a hlavně hodně zdraví do nového roku 2010.